Zdravím vás, kamarádi, zdravím vás, kamarádky, zdravím vás, bojovníci, a zdravím vás, komunito, která se zajímáte o přežití. Nevím úplně přesně, jak tohleto video začít. Zítra je štědrý den, když tohleto video natáčím. Vánoce. Chtěl jsem pro vás natočit nějaké poděkování a nějaké přání do nového roku a takový ty serpetičky, co se teďka tak kolem toho konce roku dělají. Já teda Vánoce neslavím. To už jsem párkrát zmínil, není to pro mě zrovna úplně šťastný období a i nějak na těch Vánocích teďka, když už mám velké děti a tak, tak už to není pro mě až zase tak důležitý. A tak to vždycky radši trávím buď v lese nebo s někým třeba nebo to. 21. prosince 2017 byl slunovrat. To jsme trošičku potichu a v klidu oslavili. To jsou takové svátky přírody, se které vychází ty Vánoce. Děkuji vám všem, kteří ten slunovrat třeba taky slavíte, aspoň třeba nějakou zapálenou svíčkou nebo nějakou pěknou večeří, jednoduchou, příjemnou a třeba posezením s přáteli. Abych v tomhletom videu jenom vyloženě neopakoval nějaký fráze, nějaký přání a nějaký takový ty neupřímný věci, co si lidi posílají a přejou si, tak bych chtěl i odpovědět na pár věcí, které možná v tomhletom videu mají jakoby smysl. Odpovědět ohledně toho, co třeba pro mě ten rok znamenal na tom YouTube nebo tak. Není to nic velkého nebo světoborného. Vy sami víte, kam jste mě dostali nebo tak v tom počtu odběratelů a zhlídnutí a tak. Je to taková věc, kterou jsem vůbec nečekal, že bych mohl třeba zaujmout těma informacema tolik lidí, tolik z vás nebo tak. Děkuji vám za všechny dopisy, které mi píšete nebo tak. Nevím úplně, jak to pojmout, no, aby to nevyznělo nějak uplakaně nebo pozérsky. Udělalo mi to radost, každý váš dopis mi dělá radost. Každá vaše interakce, každý váš komentář. Já kašlu na to a hned se tady vrhnu na nějaký věci, které bych chtěl se vyjádřit. V první řadě. Chci poděkovat těm z vás, kteří jste mi v minulém roce i předtím nebo tak nabídli nějaké nabídky ke spolupráci, nebo tak bylo toho docela hodně i po té podnikatelské stránce, nebo tak máte spoustu z vás dobrý nápady, spoustu z vás prostě máte věci, které si myslím, nebo nápady, nebo možnosti, které si myslím, že byly hodně přínosné po nějaké té finanční stránce, nebo tak. Já se musím omluvit, že jsem těm z vás, kterým jsem neodpověděl, a bohužel nejsou úplně takový správný podnikatel, který by šel tvrdě za jakoukoliv možností zisku nebo tak. A už si držím trošičku ten svůj klid nebo tak a ne úplně všechno je v mých možnostech, hlavně časových, rozjíždět nebo tak. Takže se chci omluvit těm z vás, kterým jsem třeba neodpověděl nebo který jsem s nějakou snad zdvořilostí odmítl. Hodně se mi stalo, že třeba jste se potom dál ptali, jestli je to jakoby ve vás, jo? Nebo jestli si myslím, že ten nápad je špatný, nebo tak. Vůbec ne, je to čistě moje nějaká vnitřní věc, že nejsem schopný rozjíždět. Totiž, dobrý nápad chce plný nasazení, jo? A já nemůžu dělat 10 věcí zároveň a někoho namotivovat a pak se na to třeba vykašlat nebo z časových důvodů se tomu nevěnovat tak, jak by to si zasloužilo ten nápad a nechat to prostě zhořet, jo, nějak. To si radši na to najděte někoho jiného a věnujte se tomu naplno, než abyste třeba spolíhali na mě a zůstal jsem nějak v půli cesty, jo. To je taková jedna věc, které jsem chtěl vyjádřit se. Další věc je možnost osobních setkání. Moc z vás se mě ptá na výcviky, přežití nebo i na nějaký jenom prostě možnost setkání někde v lese pokecat nebo tak, prostě jít na čunder, na víkend, na noc, popovídat si. Ohledně těch výcviků přežití mám info vlastně pod každým videem, pokud je to aktuálně, je to ta možnost. Teď už trošku delší dobu prostě pracuji pro komunitu, kde jsou jakoby smluvně vázané, velice mi to vyhovuje, jsou tam s omezeným počtem lidí, ale prostě
víceméně jsem se zavázal, že nebudu tyhle ty aktivity dělat na vlastní pěst. Vždycky se mi to prodlužuje buď o rok nebo o půl roku, zatím teda mám vždycky tu šanci, to štěstičko, že můžu v tom pokračovat, až bych prostě už nebyl potřebnej a víceméně chtěl bych to dělat znovu na svoje triko, tak byste si to dozvěděli zase v tom pod tím videem na YouTubeku, v těch odkazech a kontaktech na mě. Ty osobní setkání, spousta z vás je úžasní lidi a jako i třeba jak se staráte o děti nebo jste dobrý páry, dobří partneři nebo tak a určitě by to nebylo od věcí se někde potkat nebo tak. Bohužel mě kontaktuje i spousta lidí, kteří jsou takový divní. A já to neumím předem odhadnout, jo, jako prostě a je to takový těžký se s někým sejít takhle na blind. Já nejsem zrovna v reálu nějaký otevřený člověk, jsem jako hodně velký samotář nebo tak. A to, že tady mluvím nějak jako v pohodě, jo, tak já mluvím do kamery, uvědomte si to. Já jsem tady sám, tady prostě několik kilometrů kolem nikdo není. A to, že jsem teďka u vás třeba v obýváku nebo na mobilu, tak je to fajn, ale prostě já mluvím do prázdného prostoru, jo, jako pravděpodobně v nějakém kontaktu s vyloženě s cizíma lidma, a se kterými se třeba nesedneme nebo tak, tak by se choval trošičku jinak, jo? Byl bych asi trošičku jinak uzavřenější nebo tak. Hlavně jsou to i ty pragmatické důvody, ty časové, jo? Prostě nemám možnost někam jet na víkend nebo tak. Mám tak vytížený život, že byste možná ani nevěřili, ale tak to má asi každý v dnešní době, jako to se nedá nic dělat. Nicméně, tím, že mě kontaktuje spousta lidí, kteří už z toho projevu vyloženě jsou úžasní, jo, jako, se kterými bych se třeba rád potkal, kluci, holky, skutečně aspoň třeba pár slov prohodit nebo jenom tak jako na chvilku posedět u ohně nebo to. A velice zvažuju, ne že bych to chtěl udělat hned nebo tak, ale zvažuju i nějakou možnost, třeba jak jsem dělal ty videa, jak někde schovávám prostě nějaký ty mrtvý schránky nebo tak, tak třeba do videa říct, že ten na ten den budu tam a tam na hodinu prostě na svačinu nebo tak v lese. Tam bychom se třeba mohli potkat, ne že bych vás tam chtěl nějak hnat nebo tak, abych vás tam přišlo 10, 15, to by bylo šílený. Ale třeba s jedním z dvouma lidma, kteří zrovna třeba v ten den jdou do lesa, jdou v tu stranu, tak proč se třeba nedomluvit, že já nevím, od 4 do 5, že si uděláme oheň tady na tomhletom skrytém místě, chvilku třeba popovídáme, nebo jenom tak posedíme potichu, budeme koukat do ohně a pak se zase rozloučíme a rozejdeme. To si myslím, že by vyjít mohlo, ale nevím, no, chce to asi zkusit. Další věc, někdo má vánoční LED nade mnou, vidím nějakého ultralighta hodně nízko. Snad to nebude moc rušivý, no, na tým videu. Další věc, co mi třeba doporučujete nebo tak, co bych mohl dělat i z toho lesa, tak jsou streamy, jo, to je takový to živý vysílání, takový to povídání, on je to docela jako hodně oblíbený. Já nevím, jo, jestli bych to jako zvládl, musel bych asi zlepšit nějakou techniku, nebo tak, oni to asi vysílají přes mobil, že, nebo tak. Ale je to další možnost taková do budoucna, o které prostě budu uvažovat, ale nejsem si úplně jistý, jestli bych to jednak zvládl technicky, asi už bych potřeboval teda někoho, kdo by mi třeba poradil, s kým bych šel do toho lesa, který prostě v tomhletom se v tom vyzná, protože ono to vypadá, že jsem nějaký youtuber, jo, jako protože mě vidíte na tom YouTubeku celkem relativně ve víc už videích, ale já tomu fakt vůbec nerozumím. Já to vždycky nějak na to YouTubeko pošlu, učím se fakt za pochodu a spoustě těch funkcí tam jako nerozumím, jo, jako. A vidíte, že i ty videa jsou takový syrový, špatně sestříhaný, víceméně bez titulku nebo takový úplně dětský udělaný. A
Já prostě nejdu touhletou cestou, že bych se to jakoby nějak učil. Nemám na to zase čas, jo. Určitě by to bylo fakt pro vás i lepší, abych tu kvalitu nějak zlepšoval, ale zatím toho víceméně nějak nejsem schopen. Možná bych pak musel najít někoho, kdo mi v tom bude radit trošičku víc. Takže možná do budoucna ty streamy, možná by to nebylo špatný. A hlavně nevím, jestli bych tam, víte, že v těch videích se dost tak třeba opakuju nebo mluvím rozvláčně, nevím, jak by to vypadalo naživo, jo. Asi zase chce to zkusit, nespekulovat nad tím a chce to zkusit někdy časem. Další věc, na kterou jste se hodně ptali. K některým videím bych se chtěl vyjádřit. Já jsem natočil takový video, takový víceméně občan s politickýma postojema nebo s občanskýma postojema. Hodně jsem se tam vyjadřoval k NATO a k pár takovým dalším věcem, k naší účasti v NATO. Vysvětloval jsem tam nějaké svoje postoje. Na jednu stranu jsem za to sklidil velkou kritiku, ale to je normální, jo? Vůbec se za ním nezlobím, protože pokud se začne člověk někde vyjadřovat nějakým takovýmhle věcem, tak nutně jsou lidi, kteří s ním jednak souhlasí a kteří s ním nesouhlasí. A ti mají právo to vyjádřit i nějak třeba ostřejším způsobem. A já jsem s tím prostě počítal a chtěl jsem to video s těma svýma postojema natočit. Na druhou stranu spousta z vás mi navrhovala nebo doporučovala, jestli nechci točit i nějaký takovýhle vstupy nebo tematický videa k nějaké té politické situaci a takhle, že by je prostě zajímaly moje názory. Samozřejmě, jako každý člověk mám nějaký názory. Některý jsou možná naivní, některý jsou možná hloupí. O některých si myslím, že vidím do víc věcí než většina těch diváků z určitých důvodů, ale nevidím to jakoby rozumný, abych se zrovna těmhle těm věcem věnoval. Na YouTube je to spousta od dobrých lidí, od horších lidí, od bláznů, od věcí, od lidí, kteří vidí i trošku za tu oponu, kteří mají trošku ty jiné informace, než třeba proniknout do těch médií. Chci tím prostě říct, že je toho spousta. Nevylučuju, že se někdy nějaké věci, jo, která by mě hodně třeba drásala nebo bolela, prostě jako vyjádřím, ale nevidím v tom nic přínosného, hlavně pro vás. Jo. Prostě nemám zas takový názory, takový neotřelý nebo kvalitní, který bych dokázal tak kvalitně zkomunikovat, aby vám to něco dalo. Jo? Něco, ať už třeba byste se na mě naštvali, nebo se mnou souhlasili, ale hlavně, aby to ten YouTube, jo, obecně, nebo ten svět nějak obohatilo. Takže spíš bych chtěl jít tou cestou toho přežití a těch informací o té přírodě a takhle. Hlavně mě je úplně jedno, jaký má kdo názory. Jo? Vůbec nemám nějakou potřebu někoho přesvědčovat o svých a zlobit se na někoho za ty jeho, jo. Pokud mi bude hořet barák a přijedou hasiči a uhasí mi dům, tak mě úplně jedno, jestli jsou to komunisti nebo příznivci Spojených států nebo já nevím koho, jo. Je mi to úplně jedno, prostě v tu chvíli jim budu vděčný za to, co pro mě udělali. Pokud se mi ztratí dítě nebo vnučka nebo prostě to a někdo se u ní v tu chvíli postará a dovede ji do bezpečí, jo, nebo tak, tak je mi úplně jedno, jestli je to anarchista, jestli je to nácek, jestli je to komunista, jestli je to příznivce Spojených států, příznivce Ruska, jo, koho bych ještě uvedl jako nějaký extrém, fakt nevím. Bude mi to jedno. Pokud se v tu chvíli zachová jako slušný a dobrý člověk, tak je pro mě slušný a dobrý člověk. A nějaký ty politický názory nejsou pro mě úplně v tu chvíli až zas tak důležitý. Jo? Jestli mi rozumíte, co s tím chci říct. Další video, ke kterému bych se chtěl vyjádřit, je moje video, který se jmenuje Proč nemám rád myslivce, no, proč nenávidím myslivce, úplně nevím. To bylo takový video, který jsem natočil v takovým okamžitým hnutí mysli a sklidil jsem za to obrovskou kritiku od myslivců. Já si tam za většinou těch věcí, které jsem tam řekl, tak si za něma stojím. Natočil jsem tak 20% toho, co tam bylo vidět. Spoustu věcí jsem do toho videa nedal, protože jsem těm lidem, kteří to tam provozují, to místo, tak jsem jim nechtěl ublížit. Fakt ne. Chtěl jsem
říct, že to nepovažuji za správný. Spousta myslivců se mi vysmála, že prostě ty věci, které tam říkám, tak jsou jakoby podle zákona. Že je úplně směšný, když si myslím, že tam někdo zastřelí nějaký zvíře a okamžitě si ho upeče. To je pravda, jo? Jako jasně musí to naložit a takový. Nicméně tato výtka je úplně marginální. Jo? Prostě tam jinde, kde jsem to nechtěl natáčet, tak tam byly zbytky po tom hodování, zbytky po tom pečení, zbytky po té žranici, zbytky prostě po konzumaci alkoholu a takovýchto věcí. A já jsem to prostě z toho videa vystřihl. Nechtěl jsem nikomu dělat prostě problém. Podle mě ten objekt slouží částečně k rekreaci, nebo to místo těch lidí, co to tam provozují. Ta výtka, že prostě kecám hlouposti, protože zvíře se nezastřelí a okamžitě se nepeče, mi připadá úplně nesmyslná, jo? Tak asi není teda problém to zvíře třeba ulovit, odvízt si ho domů, tam si ho upravit podle těch mysliveckých receptů, pak si ho za nějakých pár dní nebo tak dovízt zpátky a udělat si tam prostě nějakou pěknou žranici. Jo? Jako... Vy jste na tom místě nebyli, ale jako máte právo to jakoby myslivci soudit. Co chci říct jako podstatnou věc, v tom videu jsem to strašně málo zdůraznil a je to moje velká chyba. Já jsem potom natočil druhý video, kde jsem dal jakoby prostor těm myslivcům se prostě vyjádřit nebo tak a trošičku ty moje vyjádření jakoby stlumit. Nemyslím si, že by byli myslivci zlo, nemyslím si, že by byli myslivci špatní většinou nebo tak. A když bych to chtěl odhadnout nějakým mým střízlivým odhadem, tak z toho množství těch myslivců, nebo tak, tak si myslím, že tak 2% jsou skuteční svině, skuteční darebáci, skuteční lidi, co nechci říct, že patří do vězení nebo tak, ale co prostě té přírodě škodijou a škodijou i té myslivosti, tím, jak se chovají, tím, co dělají. Ale je to naprosto minimální množství z těch lidí, jo, z té obrovské skupiny, z té obrovské armády, jestli to tak mám říct, těch myslivců, kteří přírodě pomáhají, chrání zvířata, prostě chrání lesy, jo, jako to je úplně to. Mnozí z vás, kteří jste myslivci, tak jste mi to i psali. Jo, Marku, jasně, jsou mezi náma, sem tam, nějací prostě špatní lidi, ale většinou to tak není. A s tím úplně plně souhlasím a myslím si, že do tohohle toho svátečního videa to jako patří. Ještě zde rozpláču, ty vejo, teďka. Chci vám vyjádřit všem vám slušným myslivcům, kteří to prostě s přírodou myslíte vážně a pomáháte jí tak, jak prostě ta myslivost vznikla, jo, ta původní úplně to. Chci vám vyjádřit velký obdiv, že to vlastně děláte často ve svým volným čase, dáváte do toho prachy, kolikrát tím trpí ta rodina a tak a prostě té přírodě pomáháte. Chci vám poděkovat za nás, za všechny, kteří chodíme tady do té přírody. Teď se podívejte, já jsem v lese, dělám si oheň, jo? Ono to možná na tom videu tady není vidět, mám tady prostě kbelík s vodou, až tady odejdu, tak tady po mně moc těch stop nebo toho uškození přírody nezůstane. Nicméně jsem zažil, že prostě přišel samozřejmě myslivec nebo nějaký ten lesní pracovník nebo tak. Podíval se, jak to tady mám a slušně mě požádal, až s tím tady skončím, tak abych to uvedl do původního stavu a to nedělá mi vůbec žádný problémy. A to už je opakovaná zkušenost, jo. Samozřejmě tím, že tady dělám v lese oheň, porušuju předpisy, nicméně dělám to s nějakým minimálním dopadem na tu přírodu a určitě se budu prostě snažit, abych té přírodě jednak neuškodil a jednak, aby po mně tady nic moc nezůstalo. A vím, poznal jsem, že spousta těchto jakoby strážců toho lesa nebo tak i tohle to respektuje a pokud vidí, že člověk byť porušuje de facto zákon, ale chová se ohleduplně, tak ho víceméně nějak nechají být, přijdou se podívat, co jakoby se děje nebo tak. Slušně pak řeknou, ať jakoby se to uvede do původního stavu a větší problém z toho nedělají.
to je moc, moc hezký od těch lidí. A tak, jak jsem prostě poukázal na těch pár hajzlů, kteří někde se nechovají úplně správně, tak chci vysoce vyzdvihnout i tady tohleto. Zažil jsem to už sám i opakovaně a asi se jako možná na mě budete dívat i jako vy, o kterých mluvím, protože jste mě dokonce i někdo poznal nebo tak. Chci za to poděkovat, za takovýto trošičku slušný chování nebo takovou tu velkou toleranci nad rámec předpisu, nad rámec zákona. Jo. Můžete nás klidně z toho lesa vyhnat, můžete nás klidně jakoby postihnout za to, že takový lidi, jak jsme my, v tom lese třeba se nechováme podle zákona, ale ten lidský přístup, prostě děkuju vám za to. A znovu teda opakuju, čest všem slušným myslivcům, děkuju vám i za ty zvířata, i za nás, kteří do toho lesa chodíme. A vzájemně se nějak teda budeme respektovat nebo tak. Netýká se to zdaleka všech, ale tak, jak jste mi to psali mnozí, je to mizivý procento lidí, jsou to takoví jednotlivci, kteří se prostě chovají zle v té myslivecké, v té lesácké uniformě. A moc dobře si to uvědomuju, že prostě jde o pár lidí. Vůbec nebylo mým přáním tu myslivost zhazovat jako celek. Jo? Takže to bych skutečně, a jsem rád, že to tady do tohohle vánočního videa říkám. Tak, a teď budu hodně děkovat. Dostal jsem od vás, tak jak ty Vánoce neslavím, nebo tak, tak jsem od vás dostal spoustu za ten rok dárku. Nevím, jestli je to správný, že prostě něco dostanu, jestli si to jakoby zasloužím, nebo tak, ale je to vždycky příjemný. Dostal jsem několik knížek, k kterým se potom teda vrátím. Moc za ně děkuju. Ne všechny jsem přečetl, ale každá má pro mě hodně velkou důležitost a za chvíličku vysvětlím proč. Dostal jsem od jednoho kamaráda, nebo nevím jak to říct, prostě objednal si ode mě věci v Army Shopu. Bohužel jedna ta věc se musela reklamovat. Pokud si vzpomínám, neseděla mu prostě velikost, tak jsme to vyměnili a on mi ještě s tím měl jak kdyby problémy, že reklamace nikoho netěší, že musíte něco vyměňovat nebo tak. A on mi tam ještě prostě přidal spoustu odrazek, jakoby jak je teď ta povinnost, když chodíte v noci po venku, tak musíte u silnice, tak musíte mít prostě takovou tu nějakou tu odrazku nebo tak. On mi toho prostě poslal. A ne, jako nebudete mi věřit, jo, ale já jsem vlastně přemýšlel týden před tím, že si musím něco takového nakoupit, protože jsem to jako nenosil, ale kontrolovali mě prostě policajti a jo, pane, vy to nemáte a to, já jsem se s nima zase nechtěl hádat, řekl jsem, že mám odrazky na botách a tak, ale jako nějak vnitřně jsem uznal, že to je jakoby na prd, jo, to. A tak jsem prostě přemýšlel, že si musím něco takového koupit a skutečně tady tenhle ten borec mi to jako poslal, jo. To snad musí být fakt nějaký mimosmyslový vnímání, nebo nevím. Dostal jsem od vás ty knížky, dostal jsem nějaký prostě i peníze. To je taková zvláštní, já nevím, jak se tomu říká, údajně nějak donaty nebo tak, já to vždycky slyším u těch jiných youtuberů nebo tak. Ono se to asi dá při těch streamech nebo tak, ale jako to jde úplně mimo mě. Nicméně, i peníze beru jako nějaký dárek, jo, jako nějakou podporu nebo tak. A ono se to strašně špatně vysvětluje těm mladým divákům. Protože je to i takový trošičku neetický si od někoho brát peníze jakoby za nic, jo? Když točíte nebo tak. Nicméně ti dospělí diváci nebo takový, co už máte rodiny nebo tak, tak víte prostě, jak to je, jo? Kecám do videa. Do videa moc se nestarám o oheň, jo? Takže teď jsem to tady zhrnul a začalo mi to kouřit jako hrom. Za chvíli na mě někdo přiletí. Uvidíte, že za chvíli přijde někdo, jako, protože mám úplně nesmyslný oheň, který kouří. Mě to normálně nekouří, ale to je jakoby jedno. Jenom jsem chtěl říct, že prostě vy starší diváci, kteří se staráte o rodinu a živíte nějaký lidi nebo tak, tak jako asi víte, že prostě každý měsíc
máte nějaké povinnosti finanční nebo tak, a že o těch penězích ten svět je především v té civilizaci. A jakoby každá tato symbolická podpora, ne že by prostě vážím si toho, jo, jako mladým divákům to nejde vysvětlit, protože to ještě moc jako nebudou chápat, ale starším divákům, prostě takovým těm, kteří už prostě živijou ty lidi, tak vidí, že když vám někdo dá peníze, je to prostě velký symbol něčeho, nějaké podpory nebo tak. A moc za to děkuju. Další dárky, které bych si chtěl, co jsem ještě chtěl do toho, no to jsem nevěděl, co budu říkat. Hele, dostal jsem i nahý fotky od, a ne od nějakých mladých nebo hloupých prostě slečínek nebo tak. Nebudu říkat kolik nebo tak, je to, chtěl jsem se k tomu vyjádřit, jaký mám na to názor, když někdo pošle nahou fotku. Většinou teda ženy, že? Jako, že žena je hezká, nahej chlap je většinou z něj škaredej. Ale to, dostal jsem jinou fotku od muže, jo? Jako šílený. No, to je jedno. A chtěl bych se vyjádřit těm nahým fotkám. Jaký mám na to názor, když někdo prostě posílá? Já si zase myslím, že je to velká důvěra. A Hodně se traduje, že je to jakoby hloupost, že je to prostě naivita a že je to nebezpečný posílat nahý fotky. Já si myslím, že to není pravda. Dneska už je taková doba. Dneska už je taková doba, že ta nahota k tomu víceméně patří. Když se lidi seznamujou, tak si prostě ty fotky posílají nebo tak a jako je pravda, že se to dá časem zneužít, ale jako komu už chcete věřit, když ne partnerovi. A slušně vyfocená holčičí nebo ženská fotka. Já rád říkám, že nám holky a slečny a tak, ale mám nějaký věk a tak mě kontaktují jakoby ženy určitého věku samozřejmě. I když pro mě jsou to pořád holky a děvčata a slečny. Je to jednak příjemný, potěší to z té strany té důvěry, jo? Že prostě někdo má jakoby důvěru a pošle vám jakoby hodně intimní fotku, jo? Ale Jde tam o to, že abych se vyjádřil k tomu, jestli je to podle mě hloupost nebo to, že i nahatá fotka nebo nahá žena se dá vyfotit slušně, jo? A pokud se na vás chce někdo ukájet, jo, jako nějakým prostě to, tak to si udělá dobře i na Facebooku nad vašima fotkama někde od moře z dovolené, kde jste v plavkách, jo. To je prostě běžná zábava spoustu chlapů, kteří večer prostě zapnou Facebook a mají tam nějaký svoje favoritky a prostě, když to řeknu hloupě, vyhonijou se nad jejich fotkama, v horším případě nad fotkama vašich dětí, jo, který tam prostě na ten Facebook dáváte. Tam bych byl velice opatrný i co se týče nějakých plavek nebo tak, jo. Abych to teda uzavřel, abych to zase nerozmazával, prostě myslím si, že dnešní doba je taková otevřená, že už prostě to není jak dřív, že když jste poslali nahou fotku někomu jako žena, tak by vás automaticky měl každý označit za totální blbku a naivku a tak. Myslím si, že ne, ženský tělo je pěkný, potěší to, je to o důvěře. A i pokud to časem na vás někdo vytáhne, nebo by to časem viděli třeba vaše děti, tak lze se vyfotit tak, aby to neuráželo. I nahá fotka ženy se dá vyfotit tak, aby byla slušná. Tak a to je všecko k těm nahým fotkám. A už mi pro boha žádný neposílejte, hlavně to nechápejte jako nějakou výzvu, jo, nebo tohleto, protože jinak mě partnerka sežere. Co tady mám dál? K těm knížkám. Dostal jsem spoustu, nebo ne spoustu, ale dostal jsem několik knížek minulý rok. A vy se mě třeba ptáte, jestli mám často číst. Nemám často číst. Já jsem si tady vzal jednu knížku jako takového zástupce, co jsem prostě dostal. Je to knížka
Žitkovské bohyně? Kdo víte, víte, kdo nevíte, je to jedno. Je to prostě krásná knížka. Ale abych vysvětlil, co s těma knihama dělám, že teda nemám čas číst. Já se s těma knihama radím. Radím se o důležitých věcech. Tady bych chtěl zase trošičku zasáhnout takovou magií, nebo tak. Někteří z vás tu techniku znáte. Když se potřebujete prostě poradit, tak je potřeba, jedna z možností je navodit si stav mysli, takový trošičku rozšířený, třeba meditací, nebo už nějakým dýchacím cvičením, nebo tak. A potom třeba použít k tomu tu knihu. A já to nebudu zase moc jakoby rozpitvávat. Té magii bych se chtěl taky časem věnovat, taky na to byly spousty otázky a teď vám ukážu tu techniku. Vezmete si knihu, která musí být darovaná. Musí vám někdo s čistým úmyslem darovat, že vám prostě chce udělat radost, nebo tak. Vezmete nůž. V ideálním případě nůž, který někoho zabil. Samozřejmě dnes je to víceméně nereálný sehnat takovej nůž, nebo prostě to. Ale aspoň třeba nůž, který patří vám, který s váma prošel spoustu nějakých činností, nebo tak. V ideálním případě, pokud vám ho nějaký mák nebo šaman oživil, nebo tak. Prostě nůž, který je pro vás důležitý. Vezmete tu knihu a naprosto náhodným způsobem vsunete ten nůž mezi ty stránky. Otevřete tu knihu, nebudete se tam dívat a znovu, naprosto náhodným způsobem, zabodnete ten nůž do stránky. A přečtete tam, kde zabodl, tak následující tři věty. No ano, i takové bohyně byly. Třeba Ruprechtka, která nepocházela z žádného rodu bohyní, jen u sebe měla jednu na službu a viděla, kolik lidí k ní chodí a co jí to nese. Tak ji vyhnala a začala bohovat sama. A že měla dobře položenou chalupu, odchytla každého dřív, než vylezla nahoru na Žitkovou. Když vlastně přistupujete k té knize, tak musíte mít nějakou otázku a ten systém nebo prostě a tímhletím získáte na tu otázku odpověď. Ona ta odpověď nemusí dávat na první pohled smysl. Je nejlepší si ty tři věty opsat a třeba týden o nich přemýšlet. Rozebírat je ze všech stran. Je to většinou nějaký jinotaj, nebo nějaká skrytá podpovrchová pravda, nebo nějaký poukaz na něco, co se teprve stane. A nefunguje to každému. Jako pokud víte, že máte nějaký takový různý divný příhody, různý divný pocity, nebo tak, že prostě ve vás to mystično trošku jakoby hraje, tak vám to fungovat bude. Pokud jste člověk, který je na své cestě v odmítání tady těchto věcí, je takový trošku pragmatik, nebo tak, tak samozřejmě k tomu nebudete mít důvěru a nebude vám to fungovat. To už se musíte rozhodnout sami, jestli to chcete použít. Ale je to jedna z technik, která mě funguje dobře a dostávám tak z těchto knížek prostě odpovědi. Bohužel to jde jenom u darovaných knih. A pokud vám nikdo knížky nedarovává, tak vlastně těžko se tohoto mystické operace jakoby nějak doberete. Já mám to štěstí, že jsem prostě několik knížek dostal, tak to můžu používat a funguje to. A ty odpovědi přicházejí. Tuhle tu diku asi znáte, že? Takhle na dálku nevím, jestli to bude vidět, ale jako... Je to hodně taková dobrá věc, no. A teď už se pomaličku blížím trošku k závěru tohoto videa. Ať to příliš neprotahuji. Kamarádi, všecko, co jsem chtěl, tak pravděpodobně jsem vám řekl. Vyjádřil jsem se a to.
jak jsem mluvil o těch dárkách, na to nesmím zapomenout. Já mám u těch videí kontakty na svůj Army Shop. Spousta z vás si u mě nakoupila, nebo dokonce u mě nakupuje pravidelně. Tak jak jsem mluvil o těch penězích, že mi občas někdo pošle peníze, což je taková symbolická záležitost, tak velmi za to děkuju a beru jako dárek nebo jako projev obrovské podpory, když jste si u mě něco koupili, jo? Protože co si budeme povídat, konkurence je obrovská. Já jsem malý Army Shop, samozřejmě nemůžu konkurovat s těma velikejma, který prostě to tlačí hodně jakoby komerčně nebo tak. A každému jednomu z vás, který si u mě nakoupil, tak děkuju, protože je to vlastně živobytí. A tím, že já si tu svou výplatu nebo tu měsíční mzdu, nebo nevím jak to říct, složím z těchto věcí, z toho prodeje, tak vlastně třeba nemusím, jednak mám víc času na natáčení, ale to neříkám proto, ale nemusím třeba dělat věci, kterýma jsem se částečně živil a které nejsou úplně tolik morální, které už bych se jim rád do budoucna vyhnul. A hlavně kvůli nějakému svému svědomí nebo nějaké karmě, nebo nevím, jak to prostě říct. I když všechno jde zdůvodnit, i špatné věci. Ale prostě jenom jsem vám chtěl říct, že vím, uvědomuju si to, jakoby milost mi děláte tím, že si objednáte u mě. Když si dneska na internetu rozkliknete, začnete si hledat nějaký Army Shop, je jich spousta. A spousta líp vybavených, já nevím, prostě mají krásnější stránky, jednodušší nákup, všecko, uvědomuju si to, že spousta z vás, od spousty z vás je to čistě jenom podpora, jenom čistě podpora mě, že nemám jakoby nic lepšího oproti těm ostatním, jo? Děkuju vám za to a vlastně jsou to od vás takový dary a vlastně mi živíte tímhletím, že mi umožňujete pracovat poctivě, nevím, jak to říct přesně, nechci do toho zabíhat. Za to děkuju. A teď bych měl jednu prosbu na vás. Já kolikrát vlastně čtu si ty vaše komentáře, všechny, i mi vlastně chodí nějaké reakce do mailů a na Facebooku a tak, a kolikrát přemýšlím nad tím, kde vy se na to díváte, jako kde bydlíte, nebo jo, jakoby vím spousta lidí z Česka, spousta ze Slovenska a spousta se dívá i v cizině, nebo tak. Já bych vás chtěl poprosit, jestli můžete, i ty, co mi nekomentujete, vím, že drtivá většina z vás prostě se díváte a nekomentujete, jestli byste mohli pro tentokrát udělat výjimku a do těch komentářů mi napsat aspoň jenom jedno slovo, pokud je to třeba z Česka, tak město, jo, jako odkud se díváte, jo, z Prahy nebo z nějaké vesničky nebo tak, pokud ze Slovenska, jo, napište mi Slovensko a nějaké město. Pokud někde z ciziny, tak třeba tu zemi a aspoň nějakou oblast, pokud to nechcete říct, nebo tak. Mě by to hrozně prostě zajímalo, jo, a věřím, že třeba i ostatní, jako odkud, kam až to má dosah, nebo jo, jako kam až, kde si to jako pustíte, ty moje kidy, jo, nebo tak. O to bych vás chtěl teda poprosit, jestli najdete prostě tu minutku nebo tak, tak až tohleto video dokoukáte, tak to rozklidněte a jenom tam prdněte tu vaši lokaci, jo, kde jste tohleto prostě viděli. A moc vám za to děkuju. Závěrem bych chtěl poděkovat na ten konec roku. Pokud slavíte ty Vánoce a pokud to stihnu zveřejnit ještě před 4. dnem nebo před svátkama, mějte se všichni rádi a hlavně, ať vám to dobře dopadne, ať fakt máte svátky klidu a pohody a takovýchhle těch věcí. Ať vám to nikdo nenaruší, nebo tak. Mějte veselý konec roku, ať se vám všecko splní, co si přejete do toho nového roku. A chci speciálně ještě poděkovat, abych na to nezapomněl, na všechny z vás, kteří prostě nebudete slavit rodinou a kteří máte službu. Všichni vojáci, jo, kteří budete prostě v kasárnách prostě mít službu, policajti, kteří vás budete hlídat, aby prostě, když budeme blbnout na to Silvestra nebo tak, aby jsme byli v pohodě. Všem v sanitkách, jo, prostě všem zdravotníkům a tak, co se o nás budete starat, sestřičkám v nemocnicích. Já děkuji doktorům, kteří jako zase spousta lidí nemá doktory rádi, že
že prostě jsou to takovýkrát arrogantní lidi na ty silvestry nebo tak na ty opilí lidi. Já nevím, já tu zkušenost nemám, tak to nemůžu posoudit. Doktory bych chtěl, pokud se na mě někdo budete dívat, kdo budete mít službu, prosím vás, buďte hodní na ty sestřičky. Já jsem docela v kontaktu se zdravotníma sestřičkama a někdy si stěžuju na tu aroganci, víte asi sami, jak to je. Zkuste být na ně hodný, tak jako prostě ty děvčata tam taky to prostě oddřou spoustu a je jim třeba smutno, že nemůžou být s tou rodinou, s těma dětma nebo tak. Všem vám, kteří budete ve službě, tak děkuju za to, že nás hlídáte, že nám pomáháte, že nás chráníte a hlavně, ať vám to dobře dopadne, ať jsou i vaše rodiny v pohodě, když třeba nemůžete být zrovna s něma. To je všecko. Mějte se a ať se daří, kamarádi. Ať se vám fakt jen a jen daří. Můj kamaráde, budeš-li mě chtít podpořit, navštiv prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz nebo www.smrtihlav.cz. Předem moc díky a sleduj můj kanál. Další video chystám už brzy.